A 22. Půl minutky. Brzda pravá 6, odboj za gumy úzký, jo? Tak. Brzda pravá 6, odboj za gumy úzký. Do levé 7. Do pravé 5, pozor. Úzký. Až levá 4-5 kolej. Takhle rozmrdaný ti to stačí? Jo. 150 houpe. A brzda pravá 4 klouže. Brzda pravá 4 klouže. A 10. Pravá 2. Do pozor, pravá 4 utáhne. Pozor, pravá 4 utáhne. A 100. Pravá 1 pro brzdě kope. Do levé 6. Pravou 1 pro brzdi, do levé 6. Pozor, kope, jo. A váže pravá 3. Do levý 4 dlouhá. A 30. Levá 3 delší. A 50. Pravá 2. A 100. Brzda pravá 6 klouže. 20. Pravá 5 za gumy nesmí vynést. Pravá 5 za gumy nesmí vynést. A 150. Pravá 1 pro brzdě dolů. Do brzda levá 9 za gumy klouže. Pravá 1 pro brzdě dolů. Do brzda levá 9 za gumy klouže. Brzda levá 9 za gumy klouže. A váže pravá 4 nahoru. 80 horizont. A 100. A bude brzda levá 4-5. Brzda levá 4-5. A 50. Pravá 1 přes malý. A 30. Pozor, brzda levá 9, konec za gumy. A 300. Brzda na jehličí, pravá 4-5. Brzda na jehličí, pravá 4-5. 30. Pravá 2 a váže levá 2. A váže pravá 2-3. Pravá 2-3 a 150. Brzda levá 3 nesmí vynést. 80. Pravá 1 delší. A váže pravá 1. A 100. Levá 1. A 80, brzda dřív, klouže, pravá 6 nesmí vynést. 120 horizont. A 30. Brzda klouže, levá 7 za strop.
Brzda, klouže, levá 7 za strop. Radši uhly. 50. Pravá 1 váže, levá 2, konec úzký. Levá 2, konec úzký. Do levý 1, dlouhá moc. A 120. Pozor, levá 4. Pozor, levá 4, váže, pravá 4. A 80. Levá 1, 2. 60 přes horizont. A 100. Brzda, listí, pravá 6, klouže. Brzda, listí, pravá 6, klouže. 30. Pravá 1 přes horizont a brzda, levá 6, klouže. Brzda, levá 6, klouže a váže. Levá 1 delší. Dopraví 6. A 50. Pravá 4, dlouhá povolí. 80 přes levou. A levá 1. A 50. Pravá 1. Váže, levá 2. Dopraví 4 povolí. Dopraví 4 povolí. 80. Brzda, pravá 7, klouže, nesmí vynést. Brzda, pravá 7, klouže, nesmí vynést. 60. Brzda, levá 7, za gumy na panely. A 40. Brzda, levá 7, odboč. Brána. A 100. Pravá 1, váže, levá 1. A 60. Levá 1, 2 na horizont a 50 přes horizont. A 30. Levá 2, 3, delší, konec utáhne. Levá 2, 3, delší, konec utáhne. 20. Brzda, klouže, pravá 7. A váže, levá 2 přes horizont. 50 dolů, pravá 1, štěrk. A 20, levá 2. Hned do brzda, pravá 8, gumy odboč. Levá 2, hned do brzda, pravá 8, za gumy odboč. 60. Pravá 1. A 50. A bude cíl.